Odvádějte je pěkně dozadu, zapisujte si je tam, tam je to pořadí a samozřejmě... Takže další běžci, další útěžové, kluci, a dopředu si je posílejte, Dej to dál. Sundajte jim čísla, ať nám zůstane zachovaná, protože čísla do 24 užíváme ještě na štafetu zákopkovou, kdy se běží 25. Děvčata dobíhají, myslím, že tady máme dvě první místa. To bude dvě první místa. Cílová kamera zatím není k dispozici, takže já to nebudu řešit. To bylo velmi sympatické. Takže tady už máme závodníci. Velmi šikovně. A on za chvíličku ještě se k nám přijde, ale teďko se soustředíme na hlavní závod. Pánové, máte před sebou 6 kol, až budete dobíhat, dobíhejte po pravé straně. A s nimi běží ještě starší žák. Vítězové to samozřejmě ještě nejsou, ale v této trojice asi zejdou. Tady máme tady číslo 13, Geisler. Na stranu, prosím. Tady 19 má Drahoňovský, 20 má Jér a nám běží i první. Dorostenka nám doběhla, to tam podchyčte. Tady běží loňská vítězka s 89 Výšová a tady dobíhá závodník z kategorii starších žáků se žlutým číslem. Vážení přátelé, vítěz 4 minulých ročníků, Kučera David z Liberce. Má číslo 6, 14 má Berka a 13 má Geisler, samozřejmě v cíli, to bude rozhodující. Tady běží Aleš Drahoňovský, další učitel. Takže čtvrté kolo, 13 má Geisler, 6 má Kučera. Číslo 6 Kučera tady vyhráš. Do posledního kola. Poslední kolo, 13 Geisler, 6 Kučera.
2013. Gajsl jde první, Gajsl jde první. Závodnice Jíšová, 89, vítězka kategorie gender 39. Jeho kolika a 9. následný vítěz. Mnoho závodů. A tady dobíhá pan učitel Matějka s číslem 28.